Tomkins je tady a Tomkins je zpět na stream. Se vrací hned, like od bezvonek, jde hned, jinak si jmenem si. Nové videa jsou hned, moje songy vyjdu každý den, od rána do večera to jsou svoje videa od her, až do konce, a pak točím hororovky a pan, hororovek jsem já. Tomkins je zpět na stream, se vrací hned, like od bezvonek, jde hned, jinak si kromě nejsi hip-hop hráč. Tak se dívej na moje videa a moje songy jsou super, jsem youtuber, tak to každý ví, že jsem pán a lidi si můžou myslet, že moje videa stojí za nic, tak se nesnažte točit videa, když to točit neumíš, tak to netoč, to jsem já, Tomkins Ax, kanál, popisku vám dám a dej mi každé video like, odběr, zvoneček, dej mi, dej hned, jinak si mě nepřej, to je konec, dám všechny youtubery, co znám. Tak čau, porci, asi mistere, mente, baxi, marvexi, citrone, hauzi, ledry, herdine, mori, ržene, slážu, halere, javo, jakube, kilo, clariso, ani oli, gimne, hejle, jirku, králi, vajri, mišo, a taky zdravíme, radio, čau, čau, a další, tere zdravím, Tomáše Krcha, a taky Pims, a taky zdravím, Popsora, GTA, a jestli zdravím všichni youtubery, tak, a taky Pedra, který má přes 2000 videí, a taky Pedro, který má taky přes 2000 videí, Menta, který má přes 1 milion a 300 odběratelů, a taky Artixe, taky zdravím na slušný počet videí, 5000 videí, a Baxi Tixe, se taky zdravím náš přes 800 000 odběratelů, a děkuji, že točíte pro nás videa, které nás baví, které nás nepřestanou bavit, tak díky moc za všechny, že točí videa či GTA nebo hororoky, a také, že točí videa, které nás baví. Moc si přejeme, abyste točili videa co nejvíce a co nejdříve. Tomky za všichni, co jsou na YouTube. Vám přeje hodně úspěchu na YouTube. Tak mi dej like, odběr zvoneček, dej hned. Nejlepší hry jsou GTA Skrytec, nebo Racy, anebo Flohan a Monopoly. Tomky se bude za minutku loučit. Handy si, taky tě zdravím, ahoj, ahoj. A taky zdravím Portyho, co točí videa každý den, tak čau čau. A všichni youtubery, co jsou borci, co pro nás chystají videa každý den a celý den. Práce mají málo, jen sedí na kompu a hrají hry, aby měli z toho prachy. Když jim dáte like a odběr, tak to je zase vaše věk. Jak platí nájem nebo chodit do práce, ako vy ho taky zdravím. Zapomněl jsem taky, promiň, tak ahoj ahoj. A jestli jsi na někoho zapomněl, tak to napiš dolů do komentáře. Tomkins Ax můj kanál, v popisku videa a vezmi, že budete točit GTA 6 a GTA Racy, testy a troll. Na mapě navíc hodinu.